ty máš to pché, co postáš vyhlík. Vždycké pivo. Ukáž na větvičky, jo? Když už máme chojky. Už máme. Víš, vej? No. Spod tak asi mohlo bejt. No, je to právně stařičkej, měru uhelný důl. Když teda ty dvě malinký okýnka s těma dřevěnýma dvířkama? No. Do ty křižovatce? No. Tak tady odsaď pochází moje praprababička. Tady odsaď. Ten pán na tom hřbitově, jak jsem viděl na té fotografii, tak stavěl Fuchsovic hrad. Takový dům velký. A ten byl tady za kapličkou. Jak máš? S tím hnědým oknem. Ti ukážu. Fuchsovic dům. Co patřilo mně, co nás... Chyba rodiny. Tak. To je to. To je divý. Tady odsaď, kde se narodila moje babička. Hmm. No, tady měl to krejčosty. V tom druhém domku. To je ty dva. Jo. A prvavě ševčíků, s pradědou ševčíků, když se vrátili po válce, no, tak si koupili tenhle ten domek. Ten, co vidíš naproti. Pravdě proti naši, ano, co chtěli koupit, měli na to peníze a přišla měnová reforma, koupili si hovu. Ten chtěli, to někdo mě, tak tam vydali, taky tam nechali lidi potom vydat doživotně na letním bytě. Tak to. A tamhle ta veliká žlutá budova se před náma. A to je ambulatorium, to je vlastně jako jakoby první nemocnice. Sádky. Tady odce pochází moje pravobička. Ty ryby se nalovily do Vezíkovci v řece a tady v těch strulách byly bazény a tady v tom byly ryby. To jsou sádky. A tu jsme tady jeli na sádkách, ne? Jsme si to říkali. No a před námi máš ten betlem, podívej se. Víš, ty podmokly. On se totiž příhoda nedostal do školy. Příhoda? No ten malej z Lidic. Proč řeku tak miluji? Snad proto, že jsou v ní ryby, nebo proto, že je volná a nespoutaná? Kvůli tomu, že se nikdy nezastaví? Snad proto, že šumí a že nedá spát? Snad proto, že je tu věky, anebo proto, že každý den její vody v dálce umírají? A nebo proto, že na ní můžeš plout, či v ní můžeš zemřít? To je ze sněhu, Davide. Jak to je u ledy. No a ten věc se ti zahrál v různých filmech. Zlatí úhoři. No, taky.
vlastně, tady vlastně Ota Pavel začínal popisovat do svého románu, jak se chytá ryby. Takže Smrk krásně jsem se zatím u hoře a jinak lokačně se natáčel tady na tom jezu, ten film. Se otočíš, tak když zajímá mamovku, tak jsme přijeli. A o tom popisoval vlastně Ota Pavel, ten se skok toho rozvědčíka právě do té Berounky, když ho nahánět. Takže se budeš asi vyfotit, že se vyfotíme s jezem? S jezem nebo bez jezu? No, úžasně to tady v letě, takže se sem v letě ještě tak na video půjdeme podívat a v letě se tady užijeme. No a jak jsem byl na tom lejskáči, tak tady o 3 km dozadu, tady vysvětšili tu kameru. Tak pojedeme domů. Pojedeme. Musíme taky na oběd v Šarce. No, musíme na oběd. A musíme na tu matiku, Davide. Večer máme oslavu. A dneska musíš ještě na matiku. To víš, byli jsme dát, hele, když to vezmeš. Ty máš Vánoce to u nás doma nazdobený. Jo. No, tak jsem musel taky dát něco odvést Daníkovi, ne? To je velký tady. Jo. Co? Náš ty fotoviště, co to tady je? Kemp. Ten kemp. To je kemp z Mikolec. Tady vždycky mají stany. No a tady vlastně vyjíždí vodáci na Berounku. Aha. No a my se budeme drapat, Davide, do tamhle tý hrůzy nahoru, podívej se. Až nahoru. Yes, až do hlavy. Yes, no a to jsme se drapali, Davide, vlastně jsme byli u Daníka a u mami na hořátech kopcích. Tak, děda z babi a Daník už mají stromeček, tak jdeme domů, pojď. Zlatí úhoři určitě jednou připlujou. Já jsem je ještě neviděl, ale ty se toho možná dočkáš. Zdvihnou se ze dna a potáhnou. Budou jich celý zástupy. Běžel jsem, abych se očistil jako hříšní v té indické řece Gangu. Protože řeka je hluboká studna zapomnění. Plujte až do Sargasového moře. Tady. Tak bude zase. Pche. Tady stopro, víš co? Tady bude. Ale víš co dělá kočka, když něco ušklí, jo? Říká. No. Štěpána, když se mi líbí, tak jestli dělá. Tak asi to té vody bude dobrý. Víš, i kočka to dělá. Pche. Co tam čteš? Já? Tady, naproti. Ježiši. A to je prostě. A ta státní silnice, když vezdívala Davide tu tady. A to je ta hrobka. Jo. Jste jako s tam mumiema. Stála expozice. Musí to držet a teď se podívej, že jsem ti nelhal. Co tam je pod tím kostelem? Mumie. Tak to přešti, jsou to nejstarší mumie ve střední Evropě. No vidíš. Jsou z roku 1495, Davide. Jsou o 300 let starší než ty klatovský. A tuto je největší epitaf v Evropě. Maximilian Grispek s jeho manželkou, který nechal vystavět ten kostel a jeho přístavbu. A právě, že Maximilian Grispek leží tadyhle a tady máš Grispeka a tady máš jeho manželku. Jo. Tak, pojďme se podívat do toho kostela, pojď. Jinak ten kostel, Davide, na plzeňském kraji jsou pouze dvě jediné stavby. Plzeňská radnice je tutím stylem stavěná. No a tady máš nejstarší část kostelíka. Ale ta kaple s těma mumiema je z druhé strany toho kostelíka. Tady máš si podíváš dovnitř, tak ten kostel má jedinou zvláštnost, co se uvidíš. Říká se tomu takzvaná neckovitá střecha. Klemba. A to je, prosím Davide, tadleto. Ta neckovitá klemba, to uvidíš. A ta kaple hřbitovní, tady máš, jo. Má dekateron, to jsou obrázky, ty se čtou křížem, a dávají smysl. A tady máš ten epitaf, kus vidět. No a jinak varhany, Davide, jsou přenešeny z Mariánského Týnce sem. Když se opravoval kostel, ta hrubka, no. Tak mumie byly tady na faře, byly 4 roky. Ležely ve fardním sále. No a ty mumie máš potom tamhle ještě. Máme tu. Máme pomníček k ním. Na žádost Ludvíka Grispeka povýšil král Ferdinand Habsburský 20. září město Kralovice na město. No a ten Florian Grispek byl rádce a konšel právě císaře.
Žádná nahá prdel. Docela chytrý pán, viď? A pan Florian Gespex, právě se jedná ta přístavba, tak ta kaple je tuto. A ty mumy máš tady pod tím, přístavle pod tím. O, na počmáravače dláb. No. To je původní kostelní vchod, ano. Ale nás zajímají ty mumie. Davidku, a ty jsou tady zatím. Tady pod tam průduchama jsou, je hrobka s královickýma mumiema. To jsou průduchy. Jedna je oddělaná a jedna zadělaná. A to vždycky tam šlo vidět. Když se tam chodívalo, si tam lehnul, tak jsi viděl. No a tady byla druhá hrobka, tak asi koukal, tam bylo vidět taky. Tady do té hrobky. Když teoreticky, Davide, kdybychom tam dali kameru, bychom tam možná viděli. Tak já to průbnu, počkej. Mám motorku se dvou, zkus a uvidíš. Tak Kolombo, jdeme na to. Koukáme se. Ne, je tam nebude teď korun. No tam je sklo dvojitý. Takže takhle si dřív ty mumie viděl. Strašná škoda, Davide. Mumie jsou vidět v letě, no, tak v letě, hele, si objednáme prohlídku, zaplatíme si, ale oni neuvidíš stejně, stejně se k ním nedostaneš úplně, Davide, dostaneš se k ním přes, tam je skleněný dveře a budeš na ně koukat z boku. Jsi jako dobrá světluška. Viď? Jsem světluška, svítím. Zkusíme si otevřít kostel. Kostel zamčený, no. Se podíváš na ten oltář, tak ten oltář, to svatého Mikuláše, má jednu takovou zvláštnost. Myslím si se, že ten kostel, ačkoliv je pořád strašně symetrický, tak je nesymetrický. Ten levý oltář je posunutý o 3 metry dopředu blíž kvůli kostelní věži. Při pohledu máš pocit, že oba malé oltáře jsou u sebe stejně dlouhé, ale ten levý je blíž. A když se podíváš nahoru, tak Davide, to je ta neckovitá střecha. A to je ten unikát. To je ta neckovitá střecha. No a tam, jak máš ty oblí dveře, tak tam se řekl do té krypty, kde jsou ty pánové z Grispek. Máš to v němčině, budeš to mít jako učivo. Tak tady máš ty mumie. No, tady už máš tu první kresbu z toho 19. století. Ty okýnka. A tady vlastně máš. Tak tady máš Grispeky. Da? Davidku, ty máš dneska Ježíška. Ono to máš češtině. To si to ne, budeš se spolučit německy. Jo, je to samý. Zbavuje se oboje. Tak, pohoď, budeš se spolu učit. To je ten epitaf. Toho Grespeka. Víš to? A to je vlastně vstup do té hrobky. To je se do té mumie. A to je ten epitaf v té kryptě. V té horní části. My jsme stáli tady, ty máš varhany z Mariánské týnice. No a to je ten původní oltář. Královické a sochy jsou z Mariánského týnice přiležený. Tak co? Krása. Líbí? Jo. Máš kulturu za 500? A pak, že ti nevedu ke kultuře. Pojď, synku. Akorát neměli Betlémek, já si myslím, že to bude Betlémek a nebyl. Teď to nejhorší cvíjezd je skrolovit tuto. Koukej. To vylomený jak... Co já všechno kvůli tobě musím vytrpět a moje auto na lidé. A pryč. Pryč tady odsáď. Možná. Nestraš. Já tady nejde. Já straším, že něco vidíš se nebude. Cože? No já taky, ty zakazuje zdu. Ne. No, tak jo, no. Mám radost na starém Bělidle. Takže musíme se znát městí. Já mám štěstí, mě to dneska jde. Mně se to líbí. No vidíš to? Já musím všechno vytrpět, Davidku. Yeah. Já plaču, já trpím. Tak plač. Neboj se, je to brzy dobrý. Brzy. Vietnamský obchod. Berlingo.
Tady jede pan Ševčík po první straně, děkuji, nashledanou. Tak jsi se docela tak Trojan, veď? No vidíš. Hele Davide, ale to si půjdeme někdy. Někdy jindy. To je na díl, no. Aspoň jsme viděli v té cestě, co jsme našli, tak. A vidíš hezky, tak tady vlastně stojíš na nádraží už, no. Na mladotický lokálce a z toho já kecám, aby se obnovil provoz. To už se asi neobnoví, to vidíš, už to v troskách všechno. A bylo to krásné, ty. Bylo, no. Toužil jsi po příkladu, Davide, máš tu příklad, nevaž se, odvaž se. Tady jsi skuhral, tak si zapiš ten příklad, Davide. A já ti ho zkontroluju. A pak řekneš, že jsem zle já, anebo si je zlá ta prezentace. Hinca ukáže. No tak teď to umíš, Hinca ukáže, tak teď jedem, jo? Nevaž se, Davidku, odvaž se. A to máme jenom část té lekce, ještě nás máš hodně zajímavých dneska lekcí. A zítra se na to přistaneme a budeme mít, Davidku, zábavu. Nekoukej na mě, jak trojanský nádraží, prosím tě. Uhu. Uhu. Neboj na. Je, ty už nám, Davidku, šedivíš. Tvůj vlastně šedivý. Ježiši. Bude tam za chvíli náměstíčko. Ale náměstíčko na takovou bude. To už máme. Ale normálně prostě, já jsem to počítal normálně, na to počítal od té šesky, jen si spodní. Od té šesky. To je dobrý, to flako zase šitem. Hej, takovou, hej, sleduj, sleduj mě. Tak, takže sleduj. Od šesky do 7.5, takže od zhora dolů, jenže já jsem ho počítal, jak jsem zvyklem, jak je zvykem od spoda nahoru. No, což je kravina, ne? No, protože to mám ve zvyku. Takže logicky, čím máš větší rozestup, jak máš víc stromů, jo? Tak teda, Davide, ty jsi to teda rozjel. Čím máš rozestup, tak mám méně stromů, ale prostě nevím. To by ty stromy to tam množily, ne? Jak králíci. Bože, Charlotte, jedny, ty jo. Ah, takže pokračuje. No ty si počítej, já vydržte, hele. Skválně, já vám to ukážu, jak to udělám, jo, ale S jako strom, ne jako blbej satan. S to je, no, to natočí. Takže X, to je to lomeno 490, rovná no. Se, počkej, jak to je, 6, lomeno 7,5, a to se rovná, počkej, tohleto X, to tady je rovná, takže to máme 6 krát 490, lomeno 7,5, tak to je 6 krát 490 se rovná tohle děleno 7,5 a to se rovná tohle 392, což by odpovídalo podle očekávání 392 stromů bylo tady vysázeno. Takhle bych to zakončil já. No. Tak a teď se koukím, co to zakončí Darovičky. Sděleno 7,5 krát 490, no a to je... Takže paní Dojičová, kdo měl pravdu teď? 392 stromů. Jo, je to tam! Tak, 392, vidíš to, černý a bílý. Máme větší rozestupy. Danke schön. No jo, šetřínku. To děleno vlastně, máš tu zlomkou čáru, že jo? No, ale jo, takže vlastně, když to... Můžu to dělat takovým způsobem. No můžeš, no, to je správně. Takhle to je jako, tak jako matematicky pro tebe, to jo. Ona trošku setočila, jo. No, ona to má jako pro děti, ze 7. třídy, věc se to učí teď v těch zlomkách, jo. Takže, to, víš co, že to tam tady... Na co čekáš, no, mladý? Nástup! Papa! Nazdar! Papa! Jojo! Už jsi nalezl? Už jsem nalezl.